bude trošku divoký, protože se tady nesmí točit ani fotit, a je to trochu komplikované. Ale jsme na cestě do katakomb Alexandrijský, nekropole, to je třetí ze sedmi divů světa, který tady byl. Wow. Uvidíme, co najdeme dole. Kdybyste si náhodou připadali v mojí společnosti blbě, tak jsem slíbil, že si to budu dělat akorát selfie. Tak občas uvidíte prostě mojí trapnou pohosu. Ale já si myslím, že hieroglyfy, sarkofágy a stará kultura helenistického období za tohle to bude stát. Dokonce uvidíte, jak se mísí egyptská architektura s tou řeckou.
It's beautiful, right? Yeah. Very beautiful.